Decathlonu pracujeme na snižování cen již při navrhování výrobků. U tohoto batohu se zrodil skvělý nápad sešít díly jedním švem. Batoh jsme pak testovali v reálných podmínkách v horském prostředí. Lámali jsme si hlavu, jak vytvořit kapsu, až Sofie řekla. A co vytvořit kapsu tak, že složíme látku? Báječný nápad. Snížíme tak cenu a navíc vám poskytneme desetiletou záruku. V tom tkví tajemství nízkých cen Decathlonu. Decathlon. Děláme sport dostupnější.